Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme na prequel asi mýho nejoblíbenějšího seriálu, a to Game of Thrones. Konkrétně přednedávnem začala HBO vysílat to, co se dělo před Hrou o trůny, a to konkrétně seriál Rod Draka. No a na zajímavosti o něm se právě teďka podíváme. Pokud se vám líbí moje videa, budu moc rád, když tady hodíte odběr, a my jdeme na to. Zbraně k tomu seriálu nejsou jenom obyčejný rekvizity, ale jsou skutečně použitelný. Například meč Daemona Targaryena vytvářel norský kovář, který je profík na lisování oceli. Herečka Emma Darcy, která tady hraje Rhaenyru Targaryen, tak se označuje jako nebinární, to znamená ani jako muž, ani jako žena. Když se ale o tuhle roli Emma ucházelo, tak ani netušilo vlastně do čeho jde a nikdy předtím Emma nevidělo ani seriál. Já se omlouvám, ale jej prostě budu říkat v ženském rodě. Marketingová kampaň k tomu seriálu začala přesně 10 let potom, co vzniklo Game of Thrones. By the way, při té marketingové kampani ještě nebyl natočený ani jeden díl. Asi jste si všimli, že železný trůn, který je v tomhle seriálu, je trošku jiný, než který byl v původním Game of Thrones. Je to z toho důvodu, aby se podobal víc knižní předloze. To znamená, je daleko větší, složený z víc mečů, a zároveň je asymetrický. Král Viserys je v tomhletom seriálu uváděný všema titulama. To znamená král Andalů, Rojnarů a prvních lidí. V původním seriálu Hra o trůny ale o Rojnarech nebyla ani zmínka. A to z toho důvodu, že se až do čtvrtý série nevědělo, jestli o nich vůbec seriál bude aspoň trošku pojednávat. V původním Game of Thrones se královo přístaviště natáčelo v Dubrovníku. V Rodu draka se to ale přesunulo do Španělska, do KRS. I když tam se Game of Thrones natáčelo poslední dvě série. Můžete si všimnout, že tady obrovský drak, který se jmenuje Vhagar, nebo spíš dračice. Tahle ta dračice je z posledních přeživších starých draků, které sjednotili celý kontinent západozemí. Původně na něm jezdila Visenya Targaryen, což byla starší sestra Aegona dobyvatele. Seriál Rod draka měl nejlepší opening ze všech seriálů v HBO historii. Na první díl se podívalo 10 milionů lidí. Vývoj rodu Targaryenů v tomhle seriálu je inspirovaný skutečnýma událostma. Konkrétně anglicko-občanskou válkou, ke který došlo během 12. století. Klasicky šlo o handrkování, kdo se kdy dostane na trůn. Rod draka neměl být první prequel k seriálu Game of Thrones. V roce 2018 se dokonce natočil jeden díl ještě jinýho seriálu, a to Krvavý měsíc. Děj tohle seriálu se odehrával 8000 let před Game of Thrones a konkrétně znázorňoval příchod bílých chodců. Nakonec to ale ztroskotalo kvůli knižní předloze, protože autor knižní předlohy tuhle dějovou linku moc nerozvinul. Jelikož měl tenhle ten seriál takový úspěch, tak se asi všimli, že se chystají i další seriály s touhletou tématikou. Například teďka vzniká seriál ohledně dobrodružství Jona Snowa. No ale kromě toho se plánují ještě další 3 hraný seriály a ještě 3 animovaný. Takže společně s Jonem Snowem a Rodem draka se dočkáme až 8 seriálů. Kdyby vás zajímalo, jestli Rod draka skončí první sérii, tak mám pro vás dobrou zprávu. Ne, už byla oznámena i druhá série. Někomu z vás možná přišla povědomá Viserysova dýka. Tahle dýka byla totiž použita i v klasickém Game of Thrones a Arya tím zabila noční krále. Millie Elcock, která tady hraje mladou Rhaenyru, tak je ve skutečnosti o docela dost starší než její postava. V seriálu je jí totiž 15 a i když na to docela vypadá, tak ve skutečnosti je herečce 21. Každopádně furt to není takový rozdíl jako například v knižní předloze. Tam je Rhaenyře na začátku děje, kde se odehrává i seriál pouhých 9 let. Daemon Targaryen tady byl přímo pasovaný na Matta Smitha. Když filmaři totiž vytvářeli tuhletu postavu, tak ji popisovali jako typický Matt Smith. No, nakonec tohle herce oslovili a on si v tomhle seriálu zahrál. Všechen oheň, který v tomhle seriálu je, tak je reálný, nejsou to počítačové efekty. Jazyk, kterým tady Targaryeni mluví, je úplně smyšlený. Je to kombinace latiny a arabštiny. Emmy Darcy a Millie Elcock, který tady obehrajou Rhaenyru Targaryen, tak se během natáčení nemohli potkat. A to z toho důvodu, aby si vzájemně nějak neovlivnili herectví. Filmaři totiž chtěli, aby každá z nich tu Rhaenyru hrála po svým. Pokud by vás zajímalo, jak se natáčely scény na drakách, že ty herci sebou tak mlátili, tak byly natáčený na mechanickém bejkovi. Přesně na tom, který znáte z takových těch amerických kovbojských barů. Jeden z možných důvodů, proč je tenhle ten seriál tak oblíbený, tak může být například i to, že se v něm vyskytují draci. V celé první sérii Rodu draka se jich vyskytne 17. Olivia Cooke, která tady hraje mladou královnu Alicent, tak nikdy neviděla původní Game of Thrones. Herec Matt Smith se zranil už na začátku natáčení tohoto seriálu. Během jedné scény ho jeden z kaskadérů
omylem trefil diskem do krku. I přes bolesti se ale nestoplo natáčení a herec Matt Smith se rozhodl, že dotočí úplně celý seriál a až pak se s tím bude léčit. Herec, který tady hraje osobní stráž Sira Kristna Koula, tak si během natáčení moc neužívá. Tenhle ten herec totiž nosí skutečný brnění a to během celého natáčení tohohle toho seriálu. Jelikož tohle brnění je na něj těžký navlíknout, tak si ho herec vůbec nesundává. A i když jsou pauzy na natáčení nebo třeba obědová pauza, tak je v něm stále. Tak jo, bando, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když tady hodíte like a zároveň se určitě nezapomeňte podívat na moji úplně novou příchuť sušeného masa. Je to na vepřovém a je to bacon and cheese. Pro mě osobně jedna z nejlepších příchutí, zabírá to první místo společně se sriráčou. Vyzkoušejte to, odkaz máte v popisku a nezapomeňte na to využít slevový kód steak10 nebo na Slovensku steak10.sk. Ať to máte levnic a ušetříte. Tady se můžete podívat na další videjka, třeba i na naše podcasty. Zveme si tam hodně zajímavý hosty, takže se mrkněte na Hypecast podcast YouTube channel. Odkaz máte taky v popisku videa a nějaký videjko máte určitě i tady. A podcast o tom, jak moje mamka vypráví o svojí rakovině, o tom, jak fungují chemoterapie, co vám třeba nikdo nikdy neřekne, že se vám stane, protože to, že vám vypadají vlasy, ví každý, ale těch věcí je víc, tak na ty se můžete podívat v tomhle podcastu. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.